jsem tě chtěla poprosit, ano, aby už si mě nechal být. Aby si nám to nekomplikovala, aby si... Ale no tak, no tak. Ne, nech toho, všechno, co jsem ti doteď řekla, si ignoroval, chápeš to? Vůbec si mě neposlouchal. Prosím tě, pust mě už, Feria, pust mě. Počkej, klid, klid. Já tě nedržím, jsi svobodná. Můžeš se rozhodovat úplně svobodně. Jsem strašně nešťastná. Já teď jsem nešťastná, to fakt nechcem. Happier.